Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte. Město Vyškov upravilo své webové stránky pro mobilní telefony. Rally se v okolí Vyškova letos nepojede. Komplikace rekonstrukce chodníku na ulici Dvořákova. Vyškovská pouť. A na závěr fotbal Vyškov Bohunice. Díky nové mobilní verzi webových stránek města lze nyní sledovat informace o dění ve Vyškově snadněji a pohodlněji. Majitelé mobilních zařízení, jako jsou chytré mobilní telefony nebo tablety, mají možnost od července využívat mobilní verzi internetových stránek města Vyškova, a to v jejich kompletní podobě, to znamená jak stránek městského úřadu, tak stránek pro turisty a stránek o regionu Vyškovsko, a to včetně jazykových mutací. Jedná se o novou přehlednější formu zobrazení, její výhodou je například dostatečně velké písmo, ale také snížení objemu přinášených dat, a to znamená větší rychlost při načítání stránek. Mobilní verze internetových stránek města Vyškova je finančně podporována z dotace Jihomoravského kraje. Zde, na tomto parkovišti, měla 7. září startovat tradiční vyškovská rally. Bohužel se tak nestane a 21. ročník tradiční automobilové soutěže se letos neuskuteční. Vyškovské rally byla v kalendáři vyčleněna sobota 7. září, kdy se na rychlostních zkouškách v okolí Račic, Moravských Prus a Kuchlova měli utkat obory účastníci mistrovství České republiky v rally historických automobilů a poháru České republiky v rally. Konání závodu bohužel zabránili problémy s pokrytím rozpočtu. Dnešní vyškovskou rally jsme zrušili z toho důvodu, že se nám nedostávalo finančních prostředků. Na sklonku loňského roku jsme měli jednání s hlavním sponzorem uplynulých ročníků a ten od spolupráce s námi ustoupil. Dělali jsme vše pro to, abychom získali finance pro letošní ročník. Jednali jsme se sponzory v podstatě až do konce měsíce července, ale přesto se nám nepodařilo žádný peníze zehnat a z těchto důvodů jsme museli rally zrušit. A to i přesto, že jsme uměli po všech stránkách, kromě těch finančních, zabezpečeno. To znamená, co se týká přípravy tratí, zabezpečení činovníků, pořadatelů, zabezpečení všech dokumentů a povolení všech obcí a institucí. Letošní přetržka nebude v novodobé historii vyškovské rally první. Před 2 lety její konání znemožnil kontroverzní postoj Federace automobilového sportu, která na základě názorových neshod s pořadateli závod vyřadila z mistrovství České republiky. Členové hanáckého rally klubu však nepřestávají věřit, že krizi překonají a že pro konání rally do budoucna získají silného sponzora i podporu federace. Budete se snažit o návrat vyškovské rally v příštím roce? Samozřejmě se budeme o to snažit, protože tradice vyškovské rally nás tomu i zavazuje. Doufáme, že FAS k tomu přistoupí tak, že nás bude brát jako dlouhodobého pořadatele a i přesto, že jsme neodjeli, 2 kandidátské závody nám uspořádání příštího ročníku umožní. Nezbývá než pořadatelům v jejich snaze držet palce, neboť vyškovská rally patřila v naší zemi k divácky nejoblíbenějším akcím svého druhu a známé pojmy jako račický skok či podivická šotolina by si návrat určitě zasloužili. Oprava chodníku na ulici Dvořákova byla více než nutná. Reportáž jsme o této rekonstrukci přinesli v minulém vysílání. Ve středu 21. srpna v dopoledních hodinách se stavebníci pustili do práce naplno. Bohužel někdo opomněl jednu významnou věc, že nemůže pěším a hlavně maminkám z kočárky zabránit v průchodu úplně. Složený materiál na opravu chodníku byl sice umístěn tak, aby nebránil podélnému parkování nebo umožnil průjezd vozidel, ale byl umístěn na protějším neopravovaném chodníku a bránil tedy v průchodu. Kousek výše je sice chodník, který se dá použít, ale pro maminku s kočárkem je nedostupný, protože se musí dostat přes několik příkrých schodů, což je prakticky nemožné. Maminky jsou pak nuceny jít po silnici, která je vcelku frekventovaná. Vzniklo tak nebezpečné místo, které nebylo pro pěší nijak označeno. Jedná se tedy o další moment, kdy je před pěšími upřednostňována automobilová doprava. Kdo chtěl, sice mohl projít celou ulici Dvořákova a do města se dostat z druhé strany, ale málo kdo tak učinil a tedy k nebezpečné situaci nebylo daleko. Nehledáme viníka, ale asi by bylo vhodné, aby zodpovědní příště mysleli i na maminky z kočárky, invalidy na vozíku a podobně. Ten, kdo dnes zůstal doma, přišel o velký kus zábavy. Ta se konala nejen tady na náměstí v podobě nejrůznějších vystoupení, ale také v pivovaru, kde probíhal den otevřených dveří. Tradiční vyškovská pouť připravila bohatý program pro všechny generace. Vyškované se mohli těšit nejen na účinkující na pódiu, ale také na občerstvení všeho druhu, stánky s pouťovým zbožím nebo na moderované soutěže v pivovaru. Na své si přišli pochopitelně i nejmenší, kteří si mohli zařádit na kolotočích, na trampolíně či ve skákacím hradu. Lákadlem pro ně byla také jízda na dvojkolce Segway. Letošní vyškovská pouť dopadla, ona ještě běží, ale že dopadne dobře, že je krásné počasí, což je vždycky základem.
že ti, kteří vystupovali, měli celou řadu fanoušků, ať už to byl Michal Nesvarba nebo pan Dobeš se svým pejskováním, také na úvod Mažoretky a šermířský soubor Armet, což jsou takové atributy, které tady každý rok vystupují a mají obrovské množství fanoušků. No a v současné době posloucháme Karla Gotta Revival Band, tak ten si myslím, že má také velký úspěch. No a Fernet Blues jako výškovská formace už tady má své fanoušky, takže ten den se opravdu daří a závěr bude patřit Hulíňance dechové hudbě, takže si myslím, že ten den dopadl tak, jak má a že to počasí nám přálo. A samozřejmě výškovská pojď nekončí na náměstí, ale pokračuje dál i ve výškovském pivovaru, kde vystoupí skupina Proměny pana Ivoše Klenka. Na náměstí bylo v neděli opravdu rušno. Návštěvnost si myslím na to, že je takové horko, že jsem si říkal, že mnoho lidí půjde k vodě a dali přednost tady té výškovské pouti, za což jsem rád. A je to vlastně taková i odměna těm, kteří to připravovali, to znamená zaměstnancům městského kulturního střediska. Co vás dneska sem přivádí? No hlavně kolotoče a pro děti nějaká zábava. A co v programu? Máte něco vyhlédlého, co byste chtěla vidět? Jsme tady byli už dopoledne, podívat se na ty Mažoretky, tak to bylo moc hezky, ty malé děti. Podívat se po stánci, jak je tady pěkně, jaký jsou tady lidi ve Výškově a tak dál. A co se vám líbilo v programu? Co se mi líbilo v programu, já jsem přišel teďko zrovna, takže zatím nemám vůbec přehled, co tady za program, akorát jsem slyšel, že tady někdo imituje Karla Gotta úspěšně. No já tady totiž bydlím ve Výškově. No a tady vůbec to dění tady kolem, je to leto zajímavé, vyšlo krásný počasí, takže je to perfektní. No a došel jsem na živou hudbu a bohužel, no tak teď je tady něco jiného, takže musím počkat. My jsme přišli teďka, zase jsme byli na kolotočách tam vzadu zase a takže teďka jsme se zase přišli pojat sem, no chviličku, no. Já jsem z Výškova a přivádíme sem vlastně hody a pivovar hlavně, pivovarská zábava. Tak jsou tady, no. Já si myslím, že celkově výškovská pouť pěkná. Z náměstí jsme se přesunuli do pivovaru, kde jako každý rok nachystána ochutnávka piva, občerstvení, živá kapela a také exkurze po pivovaru. Dneska je největší slavnost našeho pivovaru a to je Den otevřených vrát, který se koná jako poděkování všem našim příznivcům. A dneska můžou naši příznivci a příznivci výškovského piva vidět, jak se pivo vyrábí, provádíme pivovarem. A zároveň dnešní den slavíme jedno významné jubileum. Pivovar byl založený v roce 1680, což znamená, že letos uplynulo 333 let od založení pivovaru. A k tomu náš Sládek připravil speciální várku piva Jubilant, který je tady na stánci Kmání. Akce spojená s poutí není jediná, která se v měsíci srpnu v pivovaru koná. Tak jak jste si asi všimli a všimli si to i vaši diváci, tak tento pivovar je opravdu otevřený lidem a děláme tady několik akcí do roka. A už za 14 dnů se ve spolupráci s Městským kulturním střediskem připravujeme Rock Beer Fest a to už třetí ročník. A jako hlavní tahoun by měla být Mňága a Žďorp, anebo místní populární Dar Gambal. A jak hodnotíte akci tady v pivovaru? Dneska to hodnotíme velice kladně. Pivečko dobrý, sluníčko hezký. Všechno je na 100%. No moc si mi to tady líbí. Byla jsem tady ráno a teď odpoledne po druhé a myslím, že je tady fajn. Co výškovské pivo? Vidím, že ho máte v ruce, jak vám chutná? No v ruce možná. jo, mám Radlera, takže piju s mírou. Dobrý pivo, akorát by mohlo být trošku vychlazenější. Ale jinak paráda, občerstvení dobrý. Líbí se mi tady. Tak já semka chodím každoročně už skoro od malička, vždycky vychutnám nějaké speciálky a tak a jsou to výborné akce, líbí se mi tady. Co výškovské pivo? To je výborný, jako neměním, fakt nepiju nic jiného, jenom Výškov. Luxus. Březňáček. Březňáček, no a ty speciály, teďka je tady ten nový jubilant, ta 1333 a ty luxus, už jsem měla dva, chutnají mi hodně. Pouť měla v minulosti docela jinou podobu, než jaký známe dnes. Kořeny této tradice sahají v Čechách i na Moravě až do období středověku, kdy se jednalo o zcela nábožensky zaměřenou slavnost. Název pouť vzniká odvozením od slova putovat a takové putování mělo nejrůznější důvody. Nejčastěji se konaly poutě prosebné, kající a děkovné. Uskutečněním pouti zpravidla pěšky se křesťané snažili o pokání za své hříchy, o posvěcení svého života a o jeho duchovní obohacení. Teprve začátkem 19. století získává pouť zábavný charakter. Na pouť v každém místě se každý těší. A když se řekne, půjdeme na pouť, tak to je něco úžasného. To se doma trochu uklidí, dá se barák do pořádku,
Na dědinách se barák líčí, udělali se vždycky modrý podrovnávky, zametl se dvůr, no a nakonec, až bylo poklizený, tak se v sobotu pekli koláče, takový ty hanácky vdolky. Na pouti ve Vyškově se scházejí lidé již po mnoho let. Od té doby, kdy je vyškovský farní kostel zasvěcen na nebevzetí Panny Marie a ta má svátek 15. srpna, tak když byl kostel vysvěcen, to bylo někdy ke koncu 18. století, tak od té doby. A na takovou pouť se vždycky naletilo i všelijaký ty legrácky, kolotoče, houpačky, krámky s pouťovým zbožím. No a tak každé se na tu pouť chystal. Děcka na ty kolotoče, na nějaké ten pamlsek, no a dospělí zase na to, že se potkali se známéma, povykládali, navštívili kostel, zúčastnili se bohoslužeb a celý rok se pak vzpomínalo, keho na pouti potkali, co se tam stalo, někdy taky, pravda, z toho kolotoča někdo spadl, to nebylo jenom tak, to bylo vždycky na celý rok na co vzpomínat. Při pohledu na kolotoče se rozzáří oči nejednoho dítěte. A možná nejen děti se na pouti těší právě nejvíce na tento druh zábavy. Ti odvážnější mohli vyzkoušet s Běsilou jízdu na oblíbeném X-faktoru nebo se svést hlavou dolů na kolotoči Booster. Naopak pro ty, kterým nedělá příliš dobře adrenalin, zde byla připravena klasika, jako je autodrom, ruské kolo či řetízkový kolotoč. Každá legrace však něco stojí. Jak je to drahé ty kolotoče teďka? No zatím tak 500. A ještě budeme pokračovat asi. Já nevím, 300 zatím. Tak docela dost, ale líbí se nám tady a je hodně lidí, počasí vyšlo a nálada je dobrá a ještě s přáteli půjdeme do pivovaru na pivo. Ani průvan v peněžence neodradil Vyškováky od pouťové zábavy, která byla v plném proudu až do pozdních hodin. Rock Beer Fest 2013 Vyškov, 31. srpna od 16 hodin ve Vyškovském pivovaru. Poslechnete si hity známé kapely Mňága a Žďorb. Těšit se můžete na oblíbené Dark Gamble. Vystoupí i další kapely CZ, Cook Eyes, Hannibal Lecter, Warning Vision, Šašci v manéži. Přijďte na Rock Beer Fest 2013 Vyškov už za 2 týdny. Moravskoslezská fotbalová divize nám opět začala a vyškovští fotbalisté po porážce v Polné hostili doma Bohunice. Zdánlivě jednoduchá standardní situace hostí je však hned z počátku utkání zaskočila a hosté se tak ujali vedení 0-1. Když jednoduchou střelu z přímého volného kopu tečoval zády Tomáš Vrána a ta zmátla brankáře Kolára a skončila v síti. Do konce poločasu se již nic nestalo, možná i pod vlivem toho, že bledě-modrá barva dresů domácích splývala s bílými dresy hostů. Vyškov si proto do druhého poločasu vzal dresy červené. Filip Novotný uličkou našel Tomáše Hradila a ten bezpečně srovnal na 1-1. Domácí hráči sice své hosty přitlačili, ale žádnou šanci si již nevypracovali. Naopak hosté před koncem utkání nastřelili břevno. Hráči si tak rozešli smírně 1-1. Atletický klub A Vyškov pořádá atletický nábor se Zajícem a Tíkem. Ve čtvrtek 29. srpna od 15 hodin na stadionu za parkem proběhne sportovní odpoledne. Zde si děti budou moci vyzkoušet na bezpečném náčiní dětské atletiky a atletické školičky, ta je většiny disciplín. Trenéři dětem a jejich rodičům rádi poskytnou potřebné informace pro nový školní rok 2013 až 14. Atleti srdečně zvou všechny holky a kluky, kteří mají rádi pohyb a královna sportu jim není překážkou. Bližší informace najdete na www.ahaviskov.cz.